Tak tady máme den D. Dneska vyrážíme do Taurangy, opouštíme Auckland po 14 dnech. Máme auto, je plně naložený a vyrážíme za prací. Naše auto vypadá takhle, je to Toyota Hiace, rok výroby 97, si to je trošku starší, než jsme chtěli, ale má to všechno zase, co jsme chtěli. A takhle vypadá ten vnitřek. Ještě to není úplně komplet všechno udělaný, tak jak si asi představujeme. A až to budeme mít fakt všechno úplně komplet hotový, tak pak vám ukážeme teďka pořádný tour toho auta a všechny ty funkce, co tady máme vzadu hlavně vybudovaný. Ale teď už vyrazíme do Taurangy. Tak my jsme zrovna vyjeli na dálnici a máme 44 km po dálnici, nebo 42 už. A pojedeme si pohodičku. Za 3 hodiny bychom měli být v Tauranze. Jednou to přijít muselo. Jedeme opatrně. Máme za sebou asi hodinu a půl cesty. My jsme teďka zastavili ve městečku Paeroa, kde se vyrábí známý novozélandský drink LNP. A je tady ohromná nafukovací flaška, takže se nám jdeme udělat fotku jako všichni ostatní turisti. A tohle je ta flaška, o který jsem mluvil. A my vyrážíme dál, máme to ještě asi, já nevím, 100 km možná Veru. Takže jedeme tam a budeme dneska bydlet na pláži. Dneska budeme spát na pláži nejspíš. Jsme dorazili tady na Papamoa Beach, nedaleko Taurangy. Hledáme místo, kde budeme dneska spát, ale my ještě pojedeme na Kivisat, kde bychom měli dneska podepisovat pracovní smlouvu. Mimochodem se nám stala taková srandovní situace. My když jsme jeli, tak jsme jeli jakoby normálně, prostě po silnici a troubili na nás asi 3 nebo 4 auta, když nás předjížděli. A normálně hodinu na to, když jsme se zastavili v té Paeoře, jak jsme dělali fotky u té ohromné lahve, jak jsem vám říkal, tak potom asi 10 minut na to nás zastavil policajt a normálně říkal, že lidi si stěžovali na to, že jsme jeli strašně pomalu. Takže jsme měli první potyčky s policií po cestě sem. Viď? Jo, ty. To byl masakr. Takže my se teďka tady jdeme projít po pláži, pojedeme pak do toho Tepuke, kde jsou ty kivisady a možná budeme spát tam nebo tady. Uvidíme, kde najdeme místo. Tady už jsou 3 místa, ale obsazený. My jdeme na malou prohlídku okolí. Konečně jsme se dostali z auta, jeli jsme sem asi, já nevím, jak dlouho, 3 hodiny? Přes 3, no, 3,5 se zastávkama. 3 hoďky, no, 3,5. A teďka tady ta pláž se jmenuje Papamoa Beach, je to nedaleko Taurangy. Ale my, jak jsem říkal, ještě pojedeme na Kivisat do městečka, který se jmenuje Tepuke a pokud budou místa tam na Freedom Camping, tak dneska budeme spát tam. Každopádně tady ta pláž je prej ideální na surfování. Nejspíš, když všechno vyjde podle plánu, tak tady budeme spát zítra. Takže jdem vám ukázat, jak to tady vypadá. Tak tady máme naši první noc v našem campervanu, viď Veru? Jo, první noc, to je neskutečný. Ty jo. Takže tohle je takhle naše postel, kterou si takhle vždycky uděláme hezky. Máme krásný povlečení a všechno. A my vám ukážeme ten campervan nejspíš možná zítra nebo až v dalším videu. Každopádně tohle video bylo o tom, jak jsme z Aucklandu jeli do Taurangy a mimochodem, co se týče Kiwi, tak jsme podepsali první pracovní poměr na Novém Zélandu dneska. Viď? Uvidíme, jak se nám tam bude líbit. Pán říkal, že tam můžeme pracovat, jak dlouho chceme a mohli jsme si vybrat, jestli chceme vlastně dělat picking anebo packing, že jo? Což znamená vlastně sbírání Kiwi na sadu anebo vlastně balení Kiwi někde v továrně. Takže uvidíme, jak to bude a uvidíme, jak se nám tam bude líbit. A když tak budeme dělat něco jiného někam jinam, no. Záleží na nás, jak se nám tam bude líbit, jak nás to bude bavit. Takže v příštím videu vám ukážeme celý naše auto. Takže do té doby zatím. Čau. Tak máme za sebou naší první noc.
první noc ve vanu a bylo to úplně v pohodě. Úplně super. Už jsme to všechno dneska zase zapalili. Takhle to vypadá, když to je celý poskladaný. Dobré ráno, tak tady máme další den. Máme za sebou první noc v autě, která byla úžasná, mně se spalo super. Mně taky. Verča říkala, že jsi taky spala dobře, viď? A drobek jsem se probouzela, no. Já vůbec, já jsem odpad jak nic. Dneska jsme si poprvé vařili, dělali jsme si takhle risotto. Protože dneska ráno tady dole máme takhle plynovou bombu. Takže jsme si ji naplnili plynem a už si konečně můžeme vařit, takže jsme si uvařili. My jsme dneska ubytovaný v autě. My jsme dneska na pláži, tady na Papamoa Beach, je to nedaleko Tepuke, v té oblasti, kde bychom potenciálně měli začít pracovat. A tady to je tak, že tady jsou jenom 3 místa a můžete tady stát jenom 2 dny v kalendářním měsíci. Takže tamhle stojí jedno auto, což je shodou okolností tak Čech, pak jsme tady my a tady stojí takhle druhý auto. Takže už tady jsou teďka 3 auta takhle přes den a tady takhle za náma, za tady tím kopečkem takhle, tak tam je hnedka pláž a oceán. Takže my jsme se teďka najedli, půjdeme se podívat tady na pláž, půjdeme se možná koupat, zahrajeme si nějaký karty, uděláme pár fotek a videí a pak to půjdeme někam nahrát, protože nemáme internet, máme jenom jakoby klasickou 4G síť v telefonu a nemáme vlastně žádnou Wi-Fi, takže půjdeme někam na Wi-Fi a zkusíme to nahrát a to můžete vidět. A teďka tenhle měsíc nebo příští 2 měsíce budeme cestovat kolem Rotorury a Taurangi. Tak a tady to auto takhle uprostřed je naše. Takhle nádherně jsme si tady zaparkovali, tady to jsou jediný 3 místa, kde můžete stát. A vlastně tady takhle, pár metrů jenom, je hnedka oceán. Takže takovýhle kousek, to máme k oceánu dneska. To je úplně úžasný, ty. Nádhera. Konečně se udělalo hezky, tak jsme vylezli z auta a jsme tady na tý nádherný Papamoa Beach. Je to ohromná pláž, která je proslulá pro hlavně surfaře. Je tady prej i dobrý rybolov. Nejlepší jsou ale tady ty vlny na takovýto surfování. Nikde nikdo a super vlny. Dále vzadu je hora Mount Maunganui, což je asi 12 km. A tam se pojedeme podívat taky, ale až někdy jindy v dalším videu. My jsme dneska odpočívali tady v autě, vařili jsme si a seznamovali jsme se všema funkcemi toho auta. A já vám pořád slibuju to, že ukážeme vlastně celý auto, my vám ho ukážeme, ale ještě není úplně 100% hotový, takže až to budeme připravený, tak vám to všechno ukážeme. Každopádně dneska spíme tady na té pláži. My, že jsme to zakempili dneska tady na tý Papamoa Beach, nedaleko Taurangi. Tady je možnost i tsunami. Tudíž já jsem zaktivoval SMS kód. V případě emergency nám pošlou SMS, že se blíží tsunami, takže musíme naskočit do auta a ujet. Každopádně byli jsme tady v oceánu, voda je super a Verča ta si to užívá o něco víc jak já, protože ona prostě moře takhle miluje. A i tamhle takhle skáče do vody. Tamhle to auto takhle uprostřed je naše, tamhle je pak schovaný ještě jedno modrý a to jsou všechny tři, které tady můžou být, tamhle to musí pak večer odjet. My kempujeme takhle přímo uprostřed,
A ten klub s modrým autem je dokonce taky Čech. Že tady máme další český přátelé, prohodili jsme si čísla, protože informace a kontakty se vždycky hodí. A budeme teďka hrát karty, budeme s Verčou prostě spolu. Zítra doufáme, že vyrazíme za prací. Tak se trošku ochladilo, my teďka se chceme jít s Verčou podívat na zápas slunce. On dneska nebude tak nádherný, asi jako třeba když jsme byli v Falklandu, ale jsme prostě u moře, tak se jdeme projít po pláži takhle na večer, než půjdeme spát.